proč by tam musí. Tam. Výborné, bez pořadí, poprosím, pojďte si pro desky. 127. Jo, hezky, hezky, skvělý, Šikula, no to je neskutečný, tak to je sekec teda. Tohle to jo. No jo, jedno jo, vlastně. Ježišmarja, já jsem chtěl jít domů. To všichni bohové se proti mě spikli teďko. Sabinka. Ludsko, vy jste... Ještě stát, ještě vypostavit. Postav ještě, ale jít držit. Ale počkej, potom až vyhrajeme.
trošku jiný. No, tak tomu těrečku, no. Já to přeju, teď pořád budu házaná má. Ale my jsme počítali s tím, že to první. Ale já jsem jí vždycky říkala, že má nádhernou cenu. Ne, my jsme včera dodělali. My jsme ho dodělali. Jasně, že jo. Nám je to na nic dneska úplně. Tapí. To nám je to úplně na nic, mi se líbí ta vaše hrozně. Jo, no vidíte, jak to vyměníme. Jsem mi to říkala, no to ne. Ale je krásná, bez diskuze.